sportovní zážitek. A vše je připraveno. A závěr byl právě odstupný. Tak byl startovaný dnešní hodní sport, který závodníci, veteráni závodníci, jsou dvou závod v Dorostanci a běh pro zdraví, kteří absolvují jedno kolo. Po absolvování jednoho kola pro ně závod končí a závodníci, kteří běží hlavní závod, prvního závodníka. Jirka Miller. Máme tady další, od Starmana Boleslav. Josef Frendl z Teplicka Praha, následuje ho Jiří Rosol z Loko Beroun. Jan Fátor ze Slavie, Hradec Králové, Petr Širanec z Konitu, Jan Máša, Jiří Pech ze Střelí Žebrák a další. Stando, krabici sem, když tak... Další závodníci probíhají do druhého kola. Vojta Novák, Pavel Vod, Michal Kadeřábek, Martin Šic, Tomáš Vodávna, Lukáš Prgo, Jan Pejšel, Miroslav Mikula, Ondřej Franek. Následování jsou další závodníci, kteří rozvíhají do druhého kola dnešního hodního závodu. Hezky, jdeme. První žena nám proběhla cílovou branou ve druhého kola Nikola Krýdová, SK Sportní Příbram. Kategorii mužů 50 proběhl cílem do druhého kola Zdislav Cuhář. Jako druhá žena do druhého kola se vydala Helena Poborská. Kertýny. Tak co první? Máme tady asi prvního, kdo nám dokončil byt pro zdraví, Petr Nademajský. Jako druhý, pak tím, že se s tom dobře orientuju, byl nějaký Josef Waldman. Třetí žena v pořadí, která se vydává do druhého kola, je Michála Rýdrová z Gymnázia Beroun. Někteří závodníci svůj závod po absolvování prvního kola končí té kategorie dorostenců, aby pro zdraví ostatní, kteří se účastní dnešního hlavního závodu, pokračují a běhají do druhého kola.
startu dnešního závodu bylo celkem ve všech kategoriích 203 závodníků. V současné chvíli zkoumáme, kolik nám dokončilo první kolo. Odhadem tak skoro polovina. Cílem nám probíhají další závodníci, někteří z nich svůj závod po absolvování prvního kola končí. A účastníci dnešního hlavního závodu bíhají do svého druhého kola. Další závodníci nám probíhají přírodou tranou. Někteří svůj závod po prvním kole končí, to je kategorie dorostenců a běh pro zdraví. Ostatní pokračují do druhého kola dnešního hlavního závodu. Máme tak další závodníky, kteří se blíží do prostoru cíle, aby proběhli cílovou pásku a buď svůj dnešní závod ukončili, anebo pokračovali do druhého kola dnešního hlavního závodu. Závodníci, kteří neskončili po prvním kole a pokračovali v hlavním závodě do druhého kola, jsou na trati už celých 19 minut a 10 sekund. Protože to nemá kontest. První kolo nám někde kolem 12. minuty dokončil první závodník a ho tady teď hledám, ale už nemůžeme. Někam se mi ztratil, ale on se zase objeví. Za chvíli tady bude. Tak, další závodníci nám probíhají s cílovou branou. Někteří končí, někteří pokračují dále. Dále pokračují ti, kteří se účastní dnešního hlavního závodu, který je situován na dvě kola. Postupně nám závod končí závodníci z kategorie dorostenců, závodníci, kteří se účastní dnešního běhu pro zdraví. Účastníci hlavního závodu pokračují dále do druhého kola. Tak nekončí, končí svůj závod po prvním kole. Ale účastníci hlavního závodu pokračují do druhého kola. Tak máme tady průběžnou informaci, zatím cílem z celkového počtu 203 závodníků proběhlo 158 závodníků. Takže jestli dobře počítám, jestli 45, 39, tak ještě 39 závodníků. Máme na trati prvního kola. Pane Šuka, to je ono.
Tak cílem nám proběhli závodníci, kteří pokračují. Další z závodníků, který vyběhli pro příští závodu všech tří kategorií celkem 203. Nám proběhli cílem závodníků. Hezký sprint nakonec. První vítěz! A máme tady závodníka s číslem 47. Jirka Miller. Celkem suchým triku, 24.10. Jiřího Millera, který zdá se doběhl jako první dnešní hlavní závodě. Zdá se. Tak další závodníci nám probíhají cílem dnešního závodu v kategorii dorostenců, běh pro zdraví a hlavního závodu. Další ze závodníků je v cíle. A do cíle se blíží další ze závodníků, která pokračuje do druhého kola dnešního hlavního závodu. Další závodníci se nám objevují prostřední cíle. Probíhá nám další účastník dnešního hlavního závodu, který končí svůj závod. Předběžně můžu prozradit výsledky dnešního hlavního závodu, kdy na první místě samozřejmě neoficiálně se místil Jiří Miller z Hlavy Stárnada a Bolesa. Jako druhý je odrykován Petr Samson ze Spartaku Praha 4 a třetí Roman Donk, Fight Night Manager. Jako čtvrtý dokončil dnešní hlavní závod Jiří Miller z Hlavy Stárnada. Pátý Josef Randers, to je Pakta Praha a šestý Jan Fátor ze Slavy Hradec Králové. Další samozřejmě následují. Širanec, Máša. Vše podstatné na průběhu dnešního závodu se po skončení dozvíte z výsledkových listin. Martin Fried, Pavel Vod. Tak pomalu se nám závodníci dostávají do prostoru cíle, kde se závod končí, a to v kategorii dorostenců běhu pro zdraví i v hlavním závodě. Samozřejmě máme na trati ještě v druhém kole závodníky, kteří pokračují v hlavním závodě. Díky se nám postupně dopracují až do cíle. Pan Pejša, číslo 50 a něco do kamery nám povedete. Další závodník se nám blíží do cíle a končí svůj závod. 31. A máme tady další cílový sprint. 90. 10. Ah!
a další závodník nám končí ten dnešní závod. Dobíhají další závodníci, postupně se nám snižuje počet závodníků, kteří jsou na trati. Na trati dnes vyběhlo celkově 203 ve všech třech kategoriích. A to první žena, první žena, první žena. 203 závodníků se vydalo na trati, kteří jsou vyběhli na zemským pátem. 292. A dostal jsem aktuální informaci, že v kategorii žen doběhla Nikola Krýdová z SK Sportu Příbram, která neoficiálně obsadila zatím první místo. Zbigněk má 305. Helena Poborská druhý místo, Eriken 64. 64, 2. A časomíra nám průběžně ukazuje druhou kategorii žen, Helenu Poborskou z Kerkonu, která dle dosavadních výsledků časomíry obsadila druhé místo v dnešním hlavním závodě. Jirka Turek, no jo, to je fakt. A další závodníci nám končí svůj dnešní závod. My čekáme na třetí ženu v pořadí, která dokončí dnešní závod na třetím místě. Další závodníci se blíží a probíhající na nějakého závodu. Michal Flachnika. Máme tady další závodníky, stále ještě čekáme na třetí ženu v pořadí. A třetí ženu v pořadí tu máme, a je to Michaela Rígrová z Gymnázia Beroun, která podle neoficiálních výsledků obsadila třetí místo v kategorii žen v dnešním hlavním závodě. Samozřejmě další závodníci následují a probíhají cílem a končíte svůj dnešní závod. Pokusíme se zjistit, který závodníci jedem! Tempo! 317, to se nemohli, že? 317. Já jenom všem ještě připomenu jednou, že se jedná o 8. roční zimního běhu Lidí a zámeckým parkem. Pořadatelem této akce je Česká tábornická unie za skala Liteň Potoční spolek. Zámek Liteň, zapsaná společnost SDH Liteň, městy z Liteň. Celou akci podpořili, a to buď materiálně nebo finančně, firmy John Service, Jastana SRO, Farma Homolka, a akce je také podporována z prostředků ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Časomíru zajišťuje firma Fortezing SRO, která se zabývá sportovní čipou časomíru pro běžecké závody. Ještě všem přítomným připomínám srdečné pozvání členů místního SDH Liteň na večerní
klasický ples, který se koná od 20 hodin v restauraci s tím, že zde lidi. Mezi tím nám dobíhají další závodníci, kteří končí svůj závod. Další účastníků městního závodu absolvování jednoho či dvou kol běhu zámeckým parkem Lipník 8. ročníku. Petro, pojď, výborně. Super. Průběžně nám dokončí závod další závodníci, kteří absolvovali jedno či dvě kola dnešního zimního běhu Lipník a zámeckým parkem. Neoficiální vítězové kategorii i hlavního běhu jsou již známy, ovšem musí vše být potvrzeno časomírou, bylo zveřejněno následné vyhlášení vítězů jednotlivých kategorií a hlavního běhu. Všichni doufáme, že jsou všichni účastníci, kterých bylo celkem 203, kteří se vydali na pro dnešního závodu v Hrálcích pohádku a ve zdraví sem do prostoru cíle. Těžký to je, jsou spocený oba. Fajn spokojený. Hele sem. V rámci mé pozornosti pěkný. První 70. Kam to se jde? Tak stále vám probíhají cíle další a další závodníci. Další závodníci probíhají cílovou páskou. Tady je Aleš. Počet závodníků, kteří máme ještě na trati, věříme, doufáme, že se všichni ve zdraví dostanou sem k nám do cíle dnešních závodů.